Jak Steven vyhrál Jedu za Johnem a případně zda tam něco poradí novým účastníkům a všeobecně, jaký byl celý ten proces, protože každý ví, že to vyhrál Steven, to Jedu za Johnem, to první, ale nikdo neví, co proto Steven musel udělat. A nebo jak se má Steven? Čau, tak tady máme moji první reakci na hashtag Jedu za Johnem. Let's go! Reakce na reakci! Můj nejoblíbenější YouTube content, let's go! Myslím, že vás to zajímalo, takže máte to tady a... uvidíme, v jaký kvalitě to bude, protože... doufám, že brzy uvidím Stevena na Twitch.tv/StevenGash. Že já moc jakoby nahrávat obrazovku a tyhle ty věci moc neumím. Koupil jsem si kvůli tomu speciální kameru, která se jmenuje Elgato. Je to znahlas? Takže jsem docela zvědavý, jak to bude vypadat, jaký bude výsledek. Teď jsem to tady nějak nastavil. Takže já jsem se rozhodl teda reagovat na to, jak mě to vlastně napadlo se do té soutěže jakoby dostat, jak zúčastnit, jak mě napadly ty nápady a tohle bych vám tady všechno chtěl říct. Takže první věc, dík. Hele, jako takhle, nápadově asi někdo dokáže topnout jako tu, to, že podepíšeš karton, to jako asi dokážeš překonat, ale na druhou stranu nevím, jestli někdo dokáže překonat tu odhodlanost a tu dedication, co do toho Steven prostě musel dát. Díky čemu jsem se vlastně zúčastnil té soutěže, že jsem zhlídnul tohleto Johnovo video, no a tady vlastně nasliboval různý věci, který fakticky splnil, sice vidět Jakea Paula splnil, až když jsem tam letěl po druhý, což mi bylo docela líto, ale zas chápal jsem, že Jake Paul nebude mít vždycky čas. A myslím si, že v prvním díle on přilítal do hlavně Miami, že to zrovna, splnilo. Když já jsem odlítal jakoby v tom Jedu za Johnem v tom prvním týdnu. Takže tak, ale... hele, já se pořád pamatuju, když prvně to Jedu za Johnem, jak to vyhlásil, tak myslím, že nějakou dobu o tom bylo docela ticho z Johnovy strany, tak zase strašně moc lidí, včetně mě, i v té době spekulovalo, že není to zase nějaký další podvod, bude, je to vůbec jako reálná soutěž, no a myslím si, že ten fakt, že to reálná soutěž byla, tak Johnovi jako dala hodně credibility zase jako zpátky. Ale jinak vlastně všechno slíbil, co tam splnil, i nákupy, ty prostě jsem potkal ty různý celebrity, že jsem byl prostě na těch jachtách a takovýhle věci, takže to bylo... Steven bude mít brzo nový kanál, taky Steven. Parádní. Chat. A... teď vlastně zpátky k tomu, jak já nebude. Jsem vlastně začal přemýšlet nad tím, že tý soutěže půjdu. Takže já jsem viděl to video jednou jako poprvé a říkal jsem si úplně, tak do toho půjde nějaký větší youtuber prostě a rozseká to, víš co. Ale pak nějak uběhly nějaký dny. Kámo, já si taky chci jet za Johnem. Nějaký dny, možná jenom jeden den popravdě a pořád nikdo, jako nikdo se do toho jakoby úplně nepustil na plný koule. A mně to přišlo divný. A nějak jsem nad tím prostě začal přemýšlet a zrovna nad těma bodama, kde on mluvil tady o těch billboardech, takže jsem se nějak začal zajímat o to, kolik třeba takový billboard stojí a takhle to vlastně začalo, že já jsem se začal nějak o to víc zajímat, že třeba, hele, tak kolik stojí takový billboard, kdybych ho prostě fakt nechal udělat někde, zaplatil bych to a takhle. No a koukal jsem se, že třeba 500 korun na den nebo 1000 na den, tak jsem si říkal, no tak nechám dělat prostě billboard. Jo, ty billboardy nejsou nějak extra drahý, ale zase je to něco, co může udělat každý, no právě díky tomu, jak je to levný. Je to takový, nevím, no, jako je to cool, ale ne asi dost cool na to, aby to vyhrálo. Třeba na 3 dny někde na dálnici, vyfotím se u toho a bude sranda, víš co, a budu mít svůj první billboard prostě. A udělám ho nějak úplně mega vtipnej a tak. No jenže jsem pak zjistil, že ten billboard musíte mít třeba na měsíc, takže už to není, že zaplatíš 3 000, ale zaplatíš, kámo, 30 000, no tak takový prachy jako nemám, víš co. No takže mě napadlo to, že bych se ho nechal vytisnout v životní velikosti. Mě to napadlo kvůli tomu, že kamarád má prostě postiženou sestřičku a ona má ráda Simíra Gerchána, to je takový ten... Kámo, Simír Gerchán, to je gigachat předtím, než vůbec existovalo něco jako termín gigachat. To je prostě Simír Gerchán, ty magore, to je ekvivalent mužství, to je definice mužství. Ten týpek z Kobry 11 a prostě se ho tiskla a takhle. A jednou jí udělali to, že jí ho nechali vytisknout v životní velikosti a strčili jí ho do pokoje. Takže jsem se začal koukat, jestli jde někde vytisknout figurína prostě tohodle, jakoby týhletý věc, jakože postavy. Ukaž mi věc, co máš doma, o který absolutně nechápeš, proč jí máš doma. A to jsem našel, že to dělají někde za Prahou, takže jsem si říkal, kámo, tak to je ústý. A stalo to nějak 1500 nebo tak nějak si pamatuju. Takže jsem si říkal, co když jsem... to je docela dost na papír. No, prostě vytisknu. No a teď bych to potřeba dostat mezi lidi a nějak mě napadlo, že bych si to mohl nechat podepsat od známých osobností. Protože myslím, že... říkal někdy John, že lidi, co kupují OnlyFans, jsou mamrdi? Vždy ta Johnova přítelkyně dělá OnlyFans, ne? Proč by to říkal? Rok předtím
jsem byl na mácháči s kámošema a byl takový problém, že my jsme nevěděli, jak se s těma lidma bavit, oni hlavně, já jsem sice byl zadaný, ale oni třeba nevěděli, jak se bavit s holkama, takže mě napadlo to, že bych vzal normálně bílý tričko a dal jim propisky a dali by se soutěž, kdo bude mít nejvíc podepsaných holek prostě. Takže díky tomu... co to je za random soutěž? Prostě ne, že kdo osloví víc holek, ale kdo sežene víc podpisů? Mě vlastně asi napadlo, že bych si mohl nechávat podepisovat Johna Marianka známejma lidma, že to je takový jakoby dobrý. No a teď bych vám ukázal, jak jsem jako úplně začal. Tady je vlastně vidět asi první snímek toho, jak už má... To je ještě předtím, než Steven prošel brutální změnou. Mám toho Johna Marianka. Vím, že jsem jel někam fakt za Prahu, úplně ještě pršelo. Naštěstí jsem na něj dostal igelit a říkal jsem si, tyjo, tak co si budou říkat, tyvo, když si nechávám vytisknout takovýhle fráda. A vím, že jsem tam ještě volal a že jsem jim dal příplatek za to, aby to vytiskli do druhého rána, abych si mohl začít co nejrychlejc. A tu fotku jsem sebral... Já totiž zjistil, že ne, já... Zjistil až dnes, že má OnlyFans, ale pořád se Johna spojují s takovým tím maskulinním Markusem X-Goru, co to hejtí. Já nevím, já zase Markuse Revoltu si představuju přesně jako toho typického týpka, co OnlyFans hejtí, ale neměl by problém chodit s holkou, která ten OnlyFans dělá, dokud mu z toho nedá peníze, prostě je dement prostě. Ale Mariánek, to by si nikdy nehejtil. Hlavně jako ty věci, co John jako v některých videích se snaží předat, tak jako bych řekl, že jsou o dost hodnotnější než Markus X. Ale, jako vím, kam tím míříš, ale myslím si, že o tomhle zrovna jako nikdy nějak nemluvil. Z Johnovýho Instagramu vám ukážu hned jakou. Jo, takže originál fotka Johna Mariánka, kde jsem ho... Tohle vybral dobrou fotku, to reálně, nevím, jestli měl moc na výběr, nevím, kolik John má fotek, kde jde jako vidět celý, ale to vybral jako hodně dobře. Jako vyříznu je tahle, jenže problém byl takovej, že když jsem to vyříznul, mají ve Photoshopu, tak ta fotka měla strašně malý rozlišení, ale naštěstí už teda... byla umělá inteligence, nebo něco takového, nějaký konvertor, takže jsem to prostě hodil do konvertoru, ať se to prostě zvětší a z nějakých 1000 pixelů x 1000 pixelů, kterou jsem udělal 4000 x 4000 pixelů. No, že vlastně s touhletou fotkou jsem pak jako cestoval a hledal jsem ty influencery. A první člověk, u kterého jsem byl Kazma, protože já jsem věděl, kde on se zdržuje, protože jsem ho potkával. Takže mě napad Kazma, hlavně mi to přišel jako největší influencer a kdybych jakoby dostal jako prvního Kazmu, tak jsem věděl, že ty dveře se mi otevřou hned u... Jo, to je v moment, co řekne, že hele, mám tady podpis od nějakého většího influencera, tak to je takovej ten, že lidi jsou k tomu dost víc nákloní, protože se pod to podepsal už někdo větší. To je proč v moment lidi, co dělají různý podvody, tak pokud se jim podaří pod ty podvody podepsat nějakého většího youtubera, co to promuje, tak mají prakticky vyhráno, protože ti menší na to potom hnedka naskáčou, protože ten větší youtuber má třeba větší kredibilitu než oni a říkáš si, jo, tak když je pod tím von, tak to určitě musí stát za to. No, není to tak úplně vždycky, ale ten efekt tady v tomhle jako určitě funguje. Ostatních influencerů, protože budu mít takovou tu hlášku, ale Kazma už to podepsal, nechce to podepsat taky a hlavně Kazma je takový tajemnej, takže tohle bylo takový moje know-how toho, aby to bylo úspěšný. No a k Kazmovi jsem se dostal vlastně tak, že jsem se k němu de facto vloupal, měl jsem docela štěstí, že jsem věděl, kam chodí a spodní dveře byly otevřený, takže k těm jeho hlavním dveřím jsem se prostě dostal docela lehce a tam stačilo jenom na něj zaklepat a on otevřel, což je vidět tady v tom videjku, že se na to může prknout. To jsou vlastně ty dveře tohle. Joj, tak jak to snipenul ty magore, ale hlavně jako první podpis, to je docela flex. Vlastně jak jsem klepal na ty dveře, tak si pamatuju, že jsem na Kazmu úplně šíleně řval ten nápad, že jsem to měl nahraný, vím, že jsem měl puštěnou kameru, on o tom ani nevěděl a někdo to mám nahraný, ale to nikdy nemůžu ukázat, kámo, protože to je tak strašně jakoby cringe, že to je úplně šílený. A úplně Steven tam byl explaining emoticon. Kazmo, poslouchej, já mám úplně kámo geniální nápad, vůbec nepokyj, když teďka podepíšeš tak odstartuješ úplně něco zraně obrovského a odstartuješ movement, okej?
Změníš mi tím život a strašně moc lidí to budou podepíš taky, že tím pádem to bude úplně bude geniální kazmo. Věř mi, podepíš to, úplně to tam takhle vysvětoval, přesně jak na tom emotu. A říkal jsem mu prostě ten nápad, říkal jsem mu, kdo jsem, co dělám a tak, a jemu se to tak zalíbilo, nebo říkal mi, že to je tak šílený, že mi pomůže, a vím, že vytáhnul kámo telefon a začal tam kapsy, vlastně telefon. Říkat, no a co kdybych tě poslal jako dál, a říkal mi, nechceš jako, že by se to udělali jako štafetu, že on by vždycky někam zavolal a řekl by, že tam někoho posílá a že musí udělat to, co mu já řeknu, jakoby tomu člověku, a že si můžu vybrat jakýhokoliv influencera chci, nebo koho má jako v kontaktu. OK, tak to je dobře, tak to je, hele, to je pěkný, že mu v tom takhle pomohl dobrovolně, to je pěkný, i přesto, že vůbec nemusel. No obzvlášť jako takhle, když jsi třeba Kazma, tak určitě ty kontakty lítá jenom. Kontaktech, takže začal prostě jmenovat třeba, kámo, chceš třeba Andreje Babiše, Jaromíra Jágra a takhle. Jenže já v tu chvíli jsem věděl, že nemůžu chtít nikoho takovýhle, Andreje Babiše už vůbec ne, protože to by bylo prostě, bych to hned prohrál, kámo, protože by to bylo politický prostě a debilní. Takže vím, že jsem mu říkal. Holy beastiever, kámo, Andreje to tam dává, nebudu volet, aby to bylo hnedka politický, by mě vyvoutili. Říkal, že chci třeba. To si strč do prdele nějakého politika, dej mi toho Jágra. Erika Meldíka, který mu, on byl nějak svátek, který mu teda zavolal, na to má kontakt, ale ten to nebral. A potom jsme prostě říkali další a další a takhle. Ale jenže jak byl ten svátek, tak nikdo z těch influencerů prostě ty telefony nebral. Takže Kazma pak měl ještě nějakou práci, jak mě prostě poslal domů, že nikomu se nedovolal, ale že jestli se někomu dovolá, takže budu muset hned vyrazit a jet tam. A vím, že jsem mu říkal, že chci třeba Menta, jenže Ment je z Pardubic. Takže brácho, já jsem prostě odešel a hned na to, asi 10 minut, co jsem odešel, mi Kazma volá, no mají se na mě vzal kontakt, a že mě posílá do Pardubic za Mentem, že on tam na mě už čeká, okay. Bude tam čekat na mě na nádraží. A že musím hned teď vyrazit. Takže já jsem hned vyrazil, měl jsem to Johna pořád u sebe, zavolal jsem přítelkyni, jestli mi s tím pomůže, jestli bym dělala kameramanku, tak to říkala hned, jo, to je taky pro každou srandu. Takže já jsem okay, dvojitelé přítelkyni, a bylo to jenom tak, že Kazma mi řekl, že tam na mě ment čeká. Takže já jsem ani reálně pořádně nevěděl, jestli tam ten ment fakt přijede nebo ne. Dostal jsem na něj teda kontakt od Kazmy. No a to se hned dostáváme k dalšímu videu, do kterému se snad proklikám, že jsem se s ním setkal. Protože můj kámoš Rady se má rád s Mariánkem, takže já napíšu jenom Rady. No ani nevím, že to ment podepsal za Radyho. Ok, to je actually, to je docela funny. A srdíčko. A potom bych se takhle podepsal. Myslím si, že to by mohlo udělat radost. Jo, to je hodně dobrý, tak moc krát děkuju. A jsem zvědavý, kam se dál jako dostanu, jakým celebritám. To jsem taky zvědavý. No a takhle vlastně to pak putovalo dál, že já jsem řekl Mentovi ten příběh a Ment... Okej, to je... A teďka Ment předá kontakt na gamera a už pojedeš. Musel poslat dál a Ment mě právě... No, proč tam bylo kekve, až teď mi to došlo, proč tam bylo kekve? Oh no. Poslal Kestejovi 12, což bude snad další video. Kámo, doufám, že to není... Jestliže to není ten Sigma muž. Kámo, je to Sigma muž. Je to Bon. Taky bych si sáhl. A tyhle ty videa potom nabírali strašně na viralitě. Ne na YouTube, ale na TikToku. Vím, že Ment měl asi přes 500 000 nebo... To já se musím podívat, kolik to nabralo. Takže tady byl asi ten Kazma, Ment, a já pak už to šlo, snowball efektem a už se podepisoval Jirka Král? WTF, tak to by mě zajímal ten backstory k tomu. 500 000 zhlídnutí jste jí měl taky dost hodně a věděl jsem, že už je to vlastně super věc. Jenže následně mě stej měl dostat dál, takže jsme volali třeba Vláďovi. To mám někde možná natočený, ale nevím kde je, kámo. A ten vím, že Vláďa to vzal a... Že on mu řekl, mám tady frajera, který byl u Menta, u Kazmy a takhle a má takový projekt. A vím, že Vláďa se reálně jako bál nic s tím cokoliv společného, nebo já nevím prostě. Takže Vláďa nevyšel. Já bych to hnedka podepsal, dej to sem. A dál jsem byl posunutý k Mikýřovi. Jenže Mikýř, když jsem k němu pak přišel do kanceláře, s tím nechtěl mít nic společného. Ten mi řekl, že to je prostě kravina. Nejdřív si myslel, že jak jsem ho měl složenýho, že jsem přinesl polonahýho Bena Christova. Co? A pak zjistil, jo, to je Mariánek, a tak to nevadí.
což nevím, jak ho to napadlo, ale dobře. Naštěstí se mi ho podařilo překecat, ať udělá aspoň nějakou bizár věc, a on řekl, že ho sekne katanou, takže ho prostě seknul katanou, tak, což je vidět tady. Tak, Hordes, jsi připravenej, jsem to přines? Jsem naprosto připravený, těším se na to. Jo, tak já to jdu rozbalit, jo, připrav se. A tady vlastně celou dobu nevěděl, co jsem to přines, a celou dobu myslel, že to je nějaký Ben Kristova, co jsem z toho asi vystřihl. Tady hned potom řekl, že s tím nechci mít nic společného, ale já jsem to potom ještě šoupnul to, jak ho sekne tou katanou, tak aspoň něco, takže díky Dimi Gíři jsi udělal aspoň něco, ale neposlal mě vlastně dál, takže ta štafeta už jakoby netrvala, takže dalšího... Musel najít další způsoby, GG. ...influencera po Mikýřovi jsem musel vlastně hledat sám. A vás asi zajímá, jak to vypadalo, když ho seknul tou katanou. Já doufám, že tady to video mám. Já vím, že všichni... Mikýře chápu s tím dramatem, co měli s Mariánkem. No to je pochopitelný. Jako hele, Mikýř s tím, co měl za obrovský drama s Mariánkem, tak jako... Je pochopitelný, že by nechtěl mít nic společného, co nějak zahrnuje Mariánka, nedej bože, podporuje nějakou jeho soutěž. Video mám hlavně na TikTok. Že to bych jako zase nezazlíval. Kdo to je? Tyhle, to je, znám. To je týpek, John Malipárek, on má hodně jmen. Přesně tak. Jo, tak tady to není, tady jsem si jenom hrál na Mortal Kombat. Teďka zničí ten karton a bude muset to udělat znovu. No a takhle jsem se já prostě učil editovat v CapCutu, kámo. Všechno jsem to editoval na mobilu a točil jsem to na zrcadlovku, kámo. Na bezzrcadlovku. CapCut edit. Ale hele, tady je geniální případ toho, že prostě stačí pracovat s tím, co máš. Protože můj telefon, jak všichni víte, byla tato Motorola. No a dál to bylo tak, že já jsem musel hledat ty influencery sám, takže jsem tady měl třeba prostě Nastě Drus, jsem potkal náhodně na ulici v Brně. A můžem pokračovat, dobrý. Je to cajk. Je pravda, že v jeden den jsem byl, že jsem nějak začínal v Olomouci, kdy jsem babice skládal dříví a musel jsem ho... Kámo, prostě on byli v té Olomouci prostě, kámo. GG, GG, zrovna jsem nevyšel ven. GG, Alkane. Rychle vyskládat, abych mohl zase cestovat dál, takže jsem docestoval do Brna, pak jsem jel do Hustopeč za Johnovou maminkou, kterou jsem... OK, tak, kámo, tak to má prostě jistý vin, se to podepsala Johnova tam máma. Tam našel díky nějakému fanouškovi, který mě viděl s tím panákem a řekl mi přesně, kde Johnova mamka bydlí. Takže takhle, takže tímto ti děkuju. Vlastně pak jsem postupoval dál, že jsem... WTF, on prostě blackmail, doxnul teda. on prostě doxnul Johnovu mámu, prostě. Jo, to je to Mariánka, tak tam bydlí prostě tam. Chodil třeba po Praze, potkal jsem třeba Kolesa a takhle. GG, to bylo předtím, než šel sedět. Humio od TV Twix, pak vím, že... Řekl Humio od TV? Takhle. Humio od TV Tvi. To není Humi! Vůbec neříkej nic takového o legendě Humim a vůbec ho nedávej dohromady z TV Twix. Pak vím, že ještě po Johnovi Mariank... Jo, pak jsem byl ještě u Maru Rosecký. To jsem taky nějak, ty jsem napsal, myslím, na Instagramu. Pak jsem napsal Johnnymu MKVčkovi. To bylo přes kamarádku, že ona znala jeho bráchu nebo něco takového, takže jsem byl u Johnnyho MKVčka. Kámo, to je fakt důkaz toho, že tobě stačí znát 7 lidí, abys víceméně znal celý svět, když dostatečně pátráš. Ten mi vlastně hodně pomohl, protože mi ukázal, jak editovat videa na TikTok. Jakoby řekl mi tam různý pravidla, že do 3 sekund prostě musíš zaujmout to publikum, že musíš hodně stříhat, musíš tam dělat zoomy a takovýhle věci, takže potom... Musíš zaujmout zoomery a ADHD mozek, střih, sound effect, a lítáš. Dolů po to gameplay, GTAčka, Family Guy, mačkání, satisfying věcí, a jedeš. Ty TikToky měly ještě větší views, já vím, že u Johnnyho MKVčka, že... To video mělo strašně views, taky myslím kolem 500 000, jakože fakt ranec, že bylo úplně virální. Takže ti mi mega pomoct, takže díky moc, Johnny. Pak jsem prostě točil různý videa s tím Johnem Mariánkem, jako třeba tohle. A snažil jsem se vydávat videa každý den, aby prostě... abych si udržel to publikum, aby lidi věděli, co dělám. Kuba ze Slovenska z Gabe. No, pak jsem napsal ještě třeba som Kubemu, Gabenovi a takovýmhle lidem. My dneska zmlátili Mariánka. GG, papír down. A snažil jsem se točit jakoby trošku bizarní věci, aby na to ty lidi koukali
Dneska jsem ulovil další celebritu z Lighthouse. No, prostě takovýhle věci. Tam... Právě si mi podepsal. Tady mám třeba tady mám třeba Charlieho Šrámka, to se mě všichni ptáte, jestli je to můj bratr nebo bratranec, tak nic takovýho to není, jenom prostě je schoda ben, kámo, takže vím, že jsme jednou dávali spolu ze srandy souboj na TikToku, že jsme dali Šrámek proti Šrámkovi, nějaký ten duel. Já jsem dostaně, to jsem vůbec nevěděl, že Steven se jmenuje Šrámek. To taky děkuju, protože díky němu vlastně jsem taky měl docela dost views. Vlastně vtipný bylo na tom to, že já jsem jim přebíral ty fanoušky a bral jsem se na svůj kanál a lidi to pak víc sledovali, takže to bylo takový marketingově vymyšlený. Pak nějakou náhodou jsem dostal telefonní číslo na Jirku Krále a vím, že Jirku Královi jsem taky volal. Jak náhodou? Jak náhodou, mě zajímá ten lore. Pokud byste to chtěli vidět, tak tady dejte like, jak jsem mu volal, myslím, že to mám taky někde natočený, že to bylo taky úplně bizár, tyjo. Jak náhodě dostaneš telefon na Jirku Krále. A řekl jsem, jestli za ním můžu přijít, že už jsem byl u všech těch influencerů a jestli by to pro mě udělal, jestli by mi dal 3 minuty času a natočil se mnou krátký video prostě na TikTok. Což on udělal, takže za tomu taky moc Top G Jirka Král, klasicky. Tak jo. Challenge jsem splnil díky moc za nominaci Mikýřovi a další, koho bude nominovat... Počkej, tohle není žádná challenge. Jak není? Já jenom skáním podpisy youtuberů a slavných celebrit. Já nejsem youtuber už. No, ale tak děkuju. Takže bylo docela epický, že jsem se dostal i k takovým lidem, jako je třeba Jirka Král, velký youtuber, na kterýho jsem koukal. Pak se stala věc, že Jirko, já jsem vyhlídnul i Leoše Mareše, na kterýho jsem čekal před Evropou 2. Ok, to je... To nevím, jestli by mě vůbec napadlo, nebo jako, prostě, to je jenom tak jako basic prostě, počkáš na před Evropou 2, lol, ale když to začneš overthinkovat, tak si řekneš, jo, nechodí s nějakou ochrankou, nechodí v nějaký jiný časy, že to bylo tam jak mohl takhle počkat každý. Je mega dlouho, kámo, ale bohužel, protože on má vždycky tu ranní show, jenže bohužel prostě, on mi to odmítnul, že prej takovýhle věci nesleduje, že se mi strašně omlouvá a tak, takže jsem si počkal ještě na Patrika Hezuckýho. Okej, hele, a počká to, jako, počkej, mu volal, nebo se mu podařilo odchytit? Protože on má vždycky tu ranní show, jenže bohužel prostě, on mi to odmítnul, že prej takovýhle věci nestane, jo, takhle, se strašně omlouvá a tak. Takže jsem si počkal ještě na Patrika Hezuckýho, ten byl takovej to, jakože fakt jako vyzněl docela negativně, jakože takhle, no, takže... GG, Patrik Hezucký nebyl moc hezucký, no. Je pravda, že myslím, že Evropa 2 jsem teď koukal na Instagramu, že si mě tam chtěli pozvat, tím jsem se ještě k tomu nevyjádřil, takže tak. Najednou, ty vole. Ten song, to ani nevím, jestli mě do rády ještě chtějí, protože jsem mi neodpověděl třeba tak 14 dní, si myslím. Ale nevím, komu prostě bej Steven, oni ho vyloženě pošlou do největšího rádia v České republice a Steven. No, já jsem zapomněl odepsat, no. My to nechtěli podepsat, tak asi třeba sero. Co byste mě chtěli vidět, kámo, v rádiu? Já tyhle ty podcasty a tyhle ty rádiové věci, kámo, nevím, jestli umím mluvit. Popravdě ani nevím, jestli tato reakce bude jako v něčem zajímavá. Už má, kámo, 25 minut. Už? No, a pak jsem prostě točil každý den, takže jestli chcete vyhrát Jedu za Johnem, tak musíte dávat videa každý den a nepolevit. Grandit to. Mě, možná jsem tam měl nějaký slepý místo, že jsem video nevydal, ale fakt jsem se snažil vydávat co nejvíc. A další stěžení věc, co se mi stala, že jsem dostal echo, že Fizi bude mít... Echo? Tak to dostalo Jaluda, to je jasný. ...v Paládiu. Jakoby velkou schovku s influencerama. No, tak jsem se tam vloupal samozřejmě taky, když zavírali palátko, tak jsem řekl, že jsem taky influencer. Ale jestli bych Stevenovi něco doporučil, tak obměnit tu hudbu v pozadí určitě, protože když tam 16,5 minuty jede ten stejný song, tak už je takový hypnotizující. Dostal jsem se tam mezi tyhle všechny lidi, jako je třeba Fizi, pak jsem tady měl tady prostě Check Clouda. No. Těm lidem jsem vždycky řekl, ať řeknu něco vtipnýho, ale třeba Check Cloud, kámo, ten popravdě nic moc vtipnýho neřekl. Kámo, já to s tým namiluju, on prostě vyhejtí prostě Hezuckýho, že nebyl moc Hezucký a pak tam vyhejtí Klauda, že je nevtipnej. Kam chci? Kam můžu? Tak hele, tady. Bradavku. Ten prostě, od něho mám jenom tohleto, vždycky někdo něco jako vtipnýho vymyslí. Kámo, mně se líbilo, že když třeba Fizi měl tu Squid Game, tak přesně Žalud byl ten, co říkal,
kámo, však to jsou všichni youtuberi, tak a tam vymýšlejí nějaký content a to dělají trochu zajímavý. A pak ho prostě Steven vyroustí, že je jako jediný ze série, tam nepřidal nic zajímavýho. Myslel třeba Fizi se mě ptal, Čau Fizi, jsi to ty? Fizi se mě ptal, jestli mám mluvit jakoby tím svým hlasem nebo ne, tak jsem mu řekl, samozřejmě musí, aby je to trošku virální, bizarní a takhle. A popravdě jsem mu řekl i, ať si tam napíše ten svůj Fizi shop, klidně, nebo ať se tam nepodepisuje, ať se tam udělá klidně reklamu, když mi udělá takovouhle reklamu, ať je něco za něco. A vím, že strašně lidí ho za to jako v komentářích zhejtilo, že všude tlačí tu svou reklamu a popravdě to byl můj nápad, takže... O, klasika, klasika. Hele, to většinou píšou lidi, kteří Fizio třeba nemají rádi tolik, takže... Chápeš, ty si vždycky najdou důvod tam něco vytknout. I kdyby se podepsal normálně, tak by ho zhejtili, že dement píše, dement tam mluví přiafektovaným hlasem, nedá si pokoj. Takže takhle, no, takže taky, jo. Tímhle chci... Měl do pozadí pustit Sneaky Snitch? Ne asi, prostě by začal. A... Takže kundibátci, potom jsem sehnal kontakt na Fizyho a nebudete mi věřit. Potom na té schovce se mi podepsal i Humy. Chci jako trošku... ubránit Fizyho, že mi pomohl a přitom dostal takový hejt a já... Každý se podepíše a tahle co udělá promo na svůj e-shop. Ty ale, mně přijde, že ty lidi v tomhle prostě jako nepřemýšlej, jakože lidi mají tu tendenci fakt jako všechno dramatizovat a overthinkovat, až jako to je neuvěřitelný, ty vole. Prostě poser se z toho, kámo, lidi fakt brečej nad vším. Fakt kámo, Fizy by tam mohl udělat srdíčko a lidi, to srdíčko je asymetrický, i drž. Kam je ty lidi tak serou neuvěřitelně, ty vole, kravinu, ty fakt neuvěřitelný. Napíše svůj Fizy shop. Já nevím, já jsem si chtěla podepsat, nevím, jestli mám to zakázat. Děkuji. No, že prostě ona řekla takovouhle věc a vím, že tohle video mělo strašně zhlédnutí, že pak ho ještě Honza vlastně repostnul a udělal na něj reakci. A za mě takový jsem se trošku jako držel, jestli to mám zveřejnit nebo ne, vím, že Mína tam dostala docela... jakoby hejt v komentářích. Kámo, pokud tě zajímá. Že já to se chci podívat. Kámo, tam fakt byl Humy? Díka, a dám mu bude třeba nějaký pěkný místečko. Tam to hodíme třeba tady. Je to tam. To je pěkný místečko, Humy, to máš pravdu. Já nevím, já jsem si mu chtěla podepsat, ale mám to zakázat. Děkuji. Děkuji. Vezmi si mě? Kameraman nejvíc lucky guy. A ty mám vymyslá na Mariánka, ne? Ne, dostala nějaký velký hejt, mi přijde teda. A nevím, třeba mi to ukazuje neaktuální komentáře, než když to vyšlo. Která zadaná influencerka takhle políbila Johna Mariánka, tak tady dej like a follow, ať ti to video neunikne. A až tady bude 3000 lajků, tak to video zveřejním. No a takhle jsem prostě rejžoval prostě lajky a takovýhle věci, třeba že jsem natočil Aničku Schulz, jak takhle políbila Johna Mariánka, tady už jsem to líknul, že to byla Anička Schulz. A vlastně všechny tyhle ty influencery jsem potom ještě nabral na tý fyzioschovce, takže jsem měl docela štěstí, že pak jsem už jenom vydával videa a nemusel jsem tolik cestovat, abych všechny jakoby pochytal. Což mě docela pomohlo, protože jsem musel taky chodit do práce. No a pak došlo nějak na... A, to mě tak sere, jsem to nepodepsal, nebo neměl tu příležitost, to bylo být součástí internetové historie. A, další... Elko v mém životě. Vyhlášení, že Honza už vyhlásil vítěze tím, že ho dal na Instagram. Takhle to vlastně pak probíhalo. Vím, že jste úplně nejvíc to poš... Kámo, co ti jebe, ten fakt vyhrál s přehledem. Šefili, že jak to nějak on vydal, takže už jsem měl... A byla i tady ta Klaruša, ta byla na třetím místě, no. Ne, na druhým dokonce byla, na druhém místě. No, ty vole. Měl nějakých 70%. Ale pořád jsem byl takový skeptický, že pořád někdo může vydat něco strašně epického a může mě z tohohle žebříčku schodit. Já vím, že hodně jsem se bál největšího chleba od Vojty. Jakože ten potom dělal i videa, že když vyhraje, takže dá část výhry někomu a takovýhle věci. A vím, že jsem pořád ho sledoval, že když on vydal video, tak jsem musel vydat taky. Abych ho jakoby trošku demotivoval, jakože fakt jsem to bral úplně z toho tryhardil, co nejvíc to šlo. A vím, že potom měl vyhlásit nějak toho výherce, úplně jako, a že to mu trvalo. Buď to mu trvalo vyhlásit těch pět, anebo mu trvalo vyhlásit mě jako výherce, že já jsem pořád vydával videa a říkal jsem si, tak kdy už to konečně ukončí, tyjo.
Takže to bylo úplně šílený. Jo, takhle tohle už byl vlastně ten příspěvek, kde vyhlásil úplně, kdo to vyhrál a dal tam prostě toto videjko, kde mi přítelkyně říkala, že vypadám tady úplně hrozně. To bylo úplně šílený video, ale tak co, no. Styl. Jestli se vám tato reakce líbila, budu moc rád. Ale hodně pěkná rekapitulace náhodou. Když tady dáte nějaký like a od... Kalorož by to mohla vyhrát už jen tak proto, že dělalo tu parodii na Johna. Jo, tak hlavně ten nápad, cočka Kaloruša má, je hodně zajímavý. Jako zajímalo by mě, jak moc ho jako dotáhne daleko, ale minimálně potenciál si myslím, že to má. Odběr, ať vidím, že se vám to líbí. Do komentářů můžete napsat třeba chleba. A chleba. Na to, jak teďkom vypadám, tak popravdě na mě možná něco leze a mám i tak divný hlas a doufám, že tato reakce bude stát za to, takže díky moc a čus. Nice, velmi dobré. Velmi kvalitní reakce. Co vlastně dělá Klaruš? Klaruš plní přání fanouškům, že vybírá lidi z Instagramu, kteří chtějí splnit nějaký přání a to přání jim plní. Taky myslím, že do toho dává docela dost času, takže to je definitivně zajímavý. Ale jo, jako Steven to vyhrál hodně oprávněně a jsem fakt jako... Hele, jo, už jako teďka něco aktivně na TikToku, že já pořád myslím, že jsem neviděl ještě nějakou větší sérii. Klaruš na to má 320k, ty magore. Hashtag jedu za Johnem 2, tak to bych si měla vzít svoji Johna Mariánková košeli. A tady to mám. Ok, já jsem tady tohleto video viděl, ale... Tak to je hustý, že to má docela traction takzvaně. Jo, a taky to dokumentuje denně, ok, tak to je cool. Ale minimálně myslím, že Klaruše se z tohohle hodně boostne Instagram. Pokud nic, tak se jí alespoň docela solidně boostne Instagram, si myslím, to je cool. Budu sedět na téhle židli tak dlouho, dokud mi John Mariánek nekoupí ten nejnovější iPhone. Ne, to fakt ne. Já už jsem si říkal, ty vole, to by byl fakt strašný nápad. Vlastně jsem nad tím docela přemýšlel, no a je mi dost líto, že mi ještě není 18, protože nemůžu přiletět za Johnem do Ameriky. Wait, neříkal John, že nemáme být pořád zalezlý doma a jít něco natočit ven? Wow, to je lepší. Když totiž nemůžu odletět do Ameriky, tak jsem se rozhodl, že vyhraju aspoň ten nejnovější iPhone. Tak tohle typko nemůže být 18, však vypadá tak na 22. No, John za chvilku má být 15, jo? Mám takový nápad a jo, počkejte, mám bych zapomněl. Ok, ok, chlebíček. No neříkejte, že jste to nečekali. No a když se jasno, že vyhrát ten nejnovější iPhone, co kdybych právě vám ukázal nějaké skryté funkce a zajímavosti na tom vašem iPhoneu? Moc dobře vím, co si právě teď říkáte. Wait, on je v lese, žere chleba a ještě mi chce ukazovat nějaký funkce na mém iPhoneu? Ne. Tohle ještě není všechno. No dobře, je. Jako vážně se čekalo něco víc? No, tak to je možná trochu slabší navin, ale na to 18 minus, co já vím. Žít několik týdnů v kuse, tak jako kdyby to byl můj poslední den? Ano, to jdu udělat. Jedu za Johnem, part 2. Každopádně my to uděláme trochu jinak, abychom se odlišili. A to znamená, že půjdu pěšky, lomeno stopem, až k moři. Ovšem, že pouze něco tak... To dělá podobný co Pokec, ne? Akorát Pokec jezdil po republice, už myslím nejezdí, ale chodil lomeno jezdil po republice. Ale stopem až k moři, tak to je hodně hustý. Takového by bylo celkem jednoduché a bylo by to prostě obyčejné, že jo? Někde přespíte na poli, někde prostě stoupujete někoho na benzínce, oslovujete neznámé lidi. To je celkem normální a v pohodě obyčejné pro každého stopaře nebo pro někoho, kdo jde někam pěšky. Já jsem od kamaráda dostal sluneční brýle. No a ty sluneční brýle budu po cestě vyměňovat za co nejvíce šílené věci, které pak dovezu Johnovi. Takovýchhle zajímavých věcí tu... To je dobrý nápad, to je dobrý nápad, tohle je hodně dobrý nápad. Bude postupně více a více přibývat, takže mě sledujte a pojďte se podívat, jak se dostanu za Johnem. Tohle je fakt dobrý nápad, to je mega dobrý. TVčko jak blázen, tohle je hodně dobrý nápad, to je fakt, to je super. To je hodně chytrý, máš tam to, že se musí dostat k tomu moři a k tomu ještě po cestě něco sbírat, co eventuálně dá Johnovi, když vyhraje, to je super, to je TVčko jak blázen, to je fakt pěkný, to je dobrý. Jo, to je obrovský mutantní chleba. Okej, okay, to je ten Pokec, to jsme viděli. Hej Johne, protože říkáš, že u vás máte nejlepší chleba, tak jsme se přijali přes kliči. A přesně chleba odsaď, Johne se máš na vrchol rakouských Alp. Okej. Základní kámen celýho výletu máme a můžeme vyrazit. Právě jsme dorazili do rakouských Alp a zítra tenhle ten chleba bude 3000 metrů vysoko, takže si na to počkej. Ne, jestli to bude stačit, ale týpek vypadá dost v čelu. No, takže zatím má asi nejzajímavější tady tenhle ten týpek, no. Ten s tím stopem, to vypadá fakt cool. Teprve včera jsem se zapojil do soutěže hashtag jedu za Johnem 2.
A podívejte se na to, už dneska viděl moje stories na Instagramu. O čem pro mě tato soutěž je? Jdu pěšky, lomeno stopem k moři. A po... Hele, tomhle docela fandím. Zatím tenhle týpek a Klaruša se myslím, že mají hodně, hodně, hodně dobrou šanci na výhru. Jo, tenhle týpek a Klaruša, těm fakt hodně fandím, tohle vypadá dobře.